po dvou dnech ve Vyšším Brodě. Znovu montu vozejček a zítra ráno se vydávám zase směrem přes Šumavu do Lince. Možná 2-3 dny a budu tam, uvidíme. Takhle vypadá můj vozejček. Takhle má předsunutou brzdu. Teď ještě musím namontovat kola. No, za chvilku na to hodím kajak. Chybí asi 18 km, ale zvolil jsem si vedlejší silnici, takže to bude o kousek delší. Ale zase tu není takový provoz, takže to je pozitivní, protože dneska ráno už asi o 4. Na tom hlavním tahu do Lince, no tam byl šílený provoz, takže jsem uhnul, jdu mezi vesničkama, víceméně podél potoka, takže skoro pořád z kopce. Všechno je pozitivní a já myslím, že dneska do Lince dorazím. Možná zítra, uvidíme. Tak, takhle nějak vypadá mapa, podle který jdu. Tady v těch místech, kde už to není vidět. Asi to není vidět. Tady někde v těch místech, jak tady chybí ten kus mapy, tak tam jsem dneska v noci spal. No a teď se nacházím někde tady v těch serpentínách. A jdu takto a takto. No, možná půjdu takto. A pak podél Dunaje do Lince. Chtěl jsem se vyhnout téhle hlavní silnici, což jsem dal dobře, jelikož dneska ráno tam byl neuvěřitelný provoz. Jelikož všichni od rána samozřejmě jezdí do práce do Lince, takže tam se jít vůbec nedalo. I když by to bylo asi o 8 km kratší, každopádně tohle je mnohem hezčí cesta. A pak podél vody to bude taky pěkný, typu, že tam povede nějaká cyklostezka, tak uvidíme. Každopádně s vozejčkem chci dojít až do Lince. Takže si to tady dám podél vody. Tady je teda taky provoz, ale rozhodně menší. Ale teď mi to nevadí. Prší, já jsem schovaný, takže je dobře.